Milí divadelní přátelé, hostem našeho dalšího streamu André bude herec, režisér, zpěvák, pedagog a vůbec všestranně talentovaná osobnost Jan Sklenář. Honzu veřejnost zná asi především z jeho 18-letého působení v Klitzbergově divadle v Hradci Králové, ale také jako zpěváka Police Symphony Orchestra nebo hudebních projektů Michala Horáčka. Honza je už několik posledních let také zpět s divadelním souborem Vrchlický Jaroměř, se kterým nastudoval několik velmi oceňovaných inscenací. Honza je navíc velmi charismatická osobnost, takže se rozhodně máte na co těšit. Další díl našeho streamu Antré vysíláme živě z Galerie Václava Havla v Hradci Králové ve čtvrtek 14. ledna v 18 hodin.